Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor a investovat může opravdu každý. V dnešním videu se podíváme na to, jak se dařilo různým akcovým indexům za minulý týden a od začátku roku. Podíváme se samozřejmě i na pražskou burzu, aktuální kurz koruna vůči dolaru. Podíváme se na zajímavý průzkum sdílných portů na stránce Portu Magazínu. Podíváme se na ty nejzajímavější zprávy na investiční stránce sociální sítí Budios. Mrkneme se na mých top 20 společností, jak se jim daří a jaké je vlastně zastoupení celkového mého portfolia, co se týká jednotlivých společností právě v těchto 20 společnostech, protože mnozí z vás mi píšete, proč mám tolik společností. Mrkněte se, kolik má společnosti ve svém portfoliu, například Warren Buffett plus tedy ty, co nakoupila Berkshire Hattway a mají vlastně ve většinovém podílu. Já mám taky některé společnosti, které mají váhu pouze desetinku, dvě desetinky, ale potom to gro těch 20 společností má opravdu velkou váhu. A na závěr se podíváme na můj update, co se týká broukra eToro a samozřejmě na to, jak v současné době vypadá cena různých společností, co se týká watchlistů a které společnosti by se třeba dali ještě zvážit, nakoupit, případně minimálně sledovat, až třeba propadnou na nějaké zajímavější úrovně. Doufám, že se vám toto video bude líbit. Pokud ano, tak rozhodně nezapomeňte dát like. Pokud ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr a půjdeme na dnešní video. Jako první se podíváme na stránce Google Finance na porovnání těchto pěti indexů. Za minulý týden vidíme zhodnocení všech těchto indexů, co vidíme v plusu: německý DAX plus přes 3%, americký index SP 500 plus přes 4%, japonský Nikkei plus přes 4%, anglický Futsy 100 plus přes procento a indický Sensex plus skoro 1,5%. Co se týká těchto indexů, jejich zhodnocení od začátku roku vidíme zde, německý DAX plus 9,5%, americký index S&P 500 plus přes 17%, japonský Nikkei plus přes 12%, anglický FTSE 100 plus 7,6% a indický Sensex plus něco přes 11%. Já vlastně, co se týká investování do ETF, tak ty hlavní jsou u XTB a tam je právě indický index, tam to zastoupení je malé, protože jsem teprve vlastně začal, potom tedy etf -ku MSCI World a potom ETF -ko, vlastně na Nasdaq, na portu, potom tam mám ty vodohospodářské stavby, potom tam mám ty AI společnosti nebo vývojové společnosti, potom jedno ETF, -ko, které se vlastně zabývá tou změnou podle toho, jak se daří různým společnostem a ETF -ko na zlato. Když se podíváme na to, jaké zhodnocení dosáhly tyto 3D aktiv jako kryptoměny a ETF -ko na stříbro, Vidíme, že Bitcoin minus 0,4, Ethereum minus 1,4 a ETF na stříbro světle modrá plus přes 2%. Od začátku roku tyto tři vlastně ETF, vidíme tedy, pardon, tady nevím, proč se mi nechce ukázat od začátku roku, pořád tady máme jenom ten jeden den, zkusím ještě jednou udělat aktualizaci, když to tedy eh, nepůjde, tak se omlouvám a půjdeme dál, ale měl jsem to tady nastaveno, mělo to šlapat, ale nechce to jít, takže za to se omlouvám. Podíváme se na pražskou burzu, ta dneska v plusu 0,5 desetinek. E.ON plus procento, Deutsche Bank přes procento do plusu. Když se podívá na ty hlavní společnosti, vidíte tady třeba Erste plus procento, Gevorkian plus 0,8, Moneta plus procento. Co se týká trhu Start, tady máme třeba Atom Race minus Hardware minus procento, MCT mírný pokles, pilulka minus procento. Když se podíváme na aktuální kurz korunavů vůči dolarů, zase jsme na úrovni pod 23 korun 22,80, takže kdo z vás teďka mění prostředky skoro na dolary, chce něco třeba dokoupit, tak aspoň ten kurz je o trošičku lepší, když naproti tomu nám tedy akcie, nebo tedy aspoň většina akcí, tedy roste. Jdeme se vrknout na ten zajímavý průzkum na stránce Portu Magazínu, kdo by měl zájem, tak právě i na Portu já investuji, tam mám to v úvozovkách důchodové si portfolio, kde mám nastaveno prostě trvalý příkaz, tisíc korun to budu posílat, i když budu šetřit vlastně ty prostředky na tu hypotéku a budu to zjišťovat ty informace, kdo by měl zájem opravdu investovat úplně bez starostí, nastaví trvalý příkaz, všechno vám vlastně zobchodují sami, i vlastně vlastní strategii podle vašeho průzkumu nebo těch dotazníků, co budete odpovídat, vám vlastně složí. Pokud tomu vůbec nerozumíte, myslím si, je skvělá možnost, jak investovat. Kdo by měl zájem a chtěl by to vyzkoušet, tak dole pod videem máte zvací odkaz na portu. Získáte tři měsíce bez poplatků, já získám taky tři měsíce bez poplatků. Velice zajímavý průzkum, většina mladých Čechů si přivydělává kvůli finanční nezávislosti. Je to rozhodně zajímavé téma, že i mladí, a to hodně mladí se začínají konečně o ty finance vlastně zajímat, myslím si, že opravdu je to z toho pohledu, že je to vlastně všude prostě vidět na YouTube, v televizi, spíš asi zadují to YouTube, Instagram, Facebook a tak dále, sociální sítě to prostě vidí, tam ty různé investiční platformy a tak dále, že opravdu je potřeba, důchody budou prostě nízké a tak dále, a my se mrkneme na ten průzkum. Máme tady jako první průzkum, kdy tedy přivyděláváte si otázka brigádami, nebo tak plánujete v nejbližší době, vidíme Slovensko, modrý nebo fialový graf a Česká republika zelený. Na brigády chodím v průběhu celého roku, narazově nebo trvale, tedy přes i školní rok, vidíte 36%, překrásné, já prostě v té době jsem vůbec nad tím neuvažoval, protože jsem chodil pouze do školy, kdybych si mohl třeba, tak bych možná třeba taky chodil, ale ani mi to upřímně nenapadlo. Teď už s pohledem tedy na to, kdybych měl dětí děti nebo toto, na mladého znal, tak jim taky klidně řeknu, klidně choďte třeba o víkendu nebo aspoň chvilku nebo třeba v pátek, pokud máte kratší výuku. Další otázka, nebo tedy odpověď, na brigádu už chodím, a chystám se toto léto, takže pouze přes léto 30%, na brigády nechodím a ani to neplánuji, nějakých 17-20%, na brigády nechodím a ani to neplánuji, i když ještě nepracují, ale vlastně tady už tedy pracují 17-20%. Potom nezávislost láká další téma, otázka. Jaká je vaše hlavní motivace k tomu, abyste si přivydělávali na brigádách? První tedy, chci mít vlastní finance, se kterými můžu volně nakládat, investovat, spořit, utrácet, vidíte, až 70% skoro. Chci se osamostatnit a být méně závislý na rodičích, dalších 42%, taky velice pěkné číslo. Potřebují přívídělek na pokrytí běžných výdejů, nájem, doprava, jídlo, školné, to už je tedy něco jiného, to tady asi spíše beru. Z pohledu toho, že ta rodina je možná nějak prostě sociálně slabá, nebo tedy má nízký příjem, že tedy nemůžou úplně 100% třeba to tomu studentovi vlastně dotovat, tak vidíme 40-45%. Šetřím na konkrétní věci, na zážitky a tak dále. 36% taky velice pěkné, že tedy na všechno jim nedají rodiče, alespoň částečně jako já, taky jsem si... Neplatil všechno první, tedy e, sám, ale pomohli mi tedy rodiče. Chci získat pracovní zkušenost a dovednosti do životopisu, taky velice pěkné, kolem 33 dokonce v Slovensku až 44 A chci si vyzkoušet různé pracovní oblasti a zjistit, co mě e, baví nebo zajímá, 26 Když škola nepomůže, nastupuje internet. Další otázka. Věnovali jste se tématu finanční gramotnosti již tedy v rámci vyučování na škole? Hodně tedy říká, že ano, ale nebylo to dostatečné, 44%, ne 30%, nevím, neplánuju si, kolem 9-8%. Ano, učivo bylo probíráno kvalitně, kolem 15-20% na Slovensku. Poslední je tento graf finanční gramotnosti, který tedy pokulhává v porovnání samozřejmě se západem, ale i tak si myslím, že jsme na tom docela solidně, když se podíváme na ty. Věkové skupiny 18-26, což jsou ty studijní roky, tak vidíme, že v roce 2023 to zase vyskočilo těch 112, celkový jde kolem 114, nejlépe vidím na to jsou právě věková skupina 54-65, což jsou tedy blízko odchodu do důchodu a potom 36-44, vidím 113 a potom 45-53, nejvyšší tady 116. Z indexu vyplývá, že nejmladší generace respondentů věku 18 a 26 dosahuje s ve srovnání s ostatními věkovými kategoriemi nejlepší výsledků v diverzifikaci svých investic a porozumění složeném úročení, což je rozhodně dobře, opravdu si o tom zjišťují informace, věřím tomu a postupně získávají ty zkušenosti. Takže rozhodně velice zajímavý článek pohledem na tu mladší generaci. Mrkneme se na sociální investiční sítě Bulios. Kdo by měl zájem, tak dole pod videem máte právě odkaz dostat se na tuto placenou část vlastně eh, premium, kde jsou i ty fair price indexy, výpočet vnitřní hodnoty. Můžete třeba jenom na měsíc vyzkoušet, případně napsat dole pod video do komentáře, zda to bylo, nebo za to stálo za to, nebo ne. Pro další rozhodně můžete napsat. Máme tu nějaké zajímavé zprávy, Goldman Sachs snížil pravděpodobnost, že Spojené státy v příštích 12 měsících sklouznou do recese na 20 z 25%, což je rozhodně dobré. Spracovatel plateb Mastercard snižuje svou globální, svý globální počet zaměstnanců o 3%, to je rozhodně dobře. Boeing and Lockheed Martin jednají o prodeji svého společného podniku United Launch Alliance společnosti Seal Space uvedli dva lidé obeznámení s touto diskuzí. Společnost Starbucks byla již po třetí zažalována společností, která obvinila kavárenský řetězec krádeže konceptu rtěnek a lesků příchutí kávy. Ford má problémy s tím, že svolává přibližně 85 000 vozů zpět, protože motory mohou předčasně selhat a případně způsobit požár, což je rozhodně velmi špatná zpráva. Amerika Počet stavebních povolení ve Spojených státech v červenci 2024 klesl o 4% a potom ještě jedna zajímavá zpráva jsem tady viděl zpátky, ale už dva dny. Společnost Texas Instrument obdrží od amerického ministerstva obchodu přímé financování ve výši 1,6 miliard dolarů na podporu výstavby tří nových domácích zařízení uvedl v pátek výrobce analogických čipů. Teď se podíváme na zpracovanou tabulku na Google, Google Sheets, kde mám mých top 20 společností. Když se podíváme na mých top 20 společností jako první komerční banka zastoupení před 8%, ale pokud si vzpomenete a sledujete mě další dobu, tak na začátku roku 2024 to bylo blízko 10%, i další společnosti byly třeba jako Microsoft taky blízko k těm 8%. Vidíme, že ale se nám to postupně tedy a to zastoupení zmenšuje vůči tedy jiným společnostem. Uvidíme společnost Komerční banku taky. Sledují, kde tedy ta cena se pohybuje po každé samozřejmě trošičku jinak. Já to tady nemám online, tak jako tady vzorec Google Finance prostě na Microsoft a další společnosti. Tady to musím dodělávat, přidávat ručně. Dále, když se na to podíváme, přikupoval jsem vlastně trošičku Disney v těch propadech. Já ji ještě sleduji, teďka nám zase vyrostla, takže uvidíme. Nakoupil jsem jeden kousek Bank of America. Já jsem tady tu průměrnou cenu nezvýšoval, protože koupil jsem 90 na kusu za tuto cenu, průměrnou, a potom jeden kousek za 38, kdybych to nastavil okamžitě mě klesne a vzroste průměrná nákupka, což je blbost, protože bych tady měl počítat s váženým průměrem, co se týká vůči ceně. Rio to zatím stadují, ale nenakoupil jsem, chtělo by to, aby to šlo k těm 60 dolarům, třeba bych aspoň za tu dividendu, protože prostředky tam nahrávat nechci. Nakoupil Kold, zatím sledují ty prostředky, stále tam z těch dividend Komerční banky Česu mám. Kold měl vlastně přijít teďka někdy 20. 21. taky dividenda, takže uvidím, kam to ještě půjde, ty prostředky. Zatím to tam mám na to Giborkiana připraveno, ale zatím těm 250 korunám jsme se nedostali, takže je i otázka, že bych to třeba i vybral. Alphabet jsem tedy nepřikupoval, ale sledoval jsem, měl jsem to a mám to i nastaveno, viděli jste u Broukra XTB, Pfizer, Vlastně taky nic, PepsiCo jsem trošičku přikupoval, vidíme 3.18, takže po nějakých kouskách nebo desetinkách jsem přikupoval, Realtinkam jsem tedy nepřikupoval, zastoupení 7%, taky dost vysoké nebo vyšší, ale vůbec mě to nevadí, ASML jsem po desetinkách pomalinku přikupoval, Simon Property Group bohužel ne, Labortis a Bot taky, jsem přikupoval se vlastně na začátku roku, Verizon tedy ne, i když nám dokonce klesl, ale ještě tedy neklesl pod 40, ADM jsem ale přikupoval e, taky, ale nejsem si tak jistý, kdy to bylo, ale trošičku jsem přikoupil, vidíme to zastoupení, taky se nám trošičku zvedlo, Canadian Pacific 1,5%, můj nesiluj výton postupně se po desetinkách. Přidávám, Gevorkian tedy čekám, měl jsem nastaveno těch 50 kousků, zatím tedy se to nezobchodovalo, McDonald postupně po desetníkách taky, jsem přikupoval Amazon, vidíte, nakoupil jsem k tomu jednomu kousku, další tři, takže už mám čtyři kousky, průměrná nákupka kolem 180 dolarů, takže zatím budu vyčkávat, my se na to podíváme, průměrné zhodnocení zase by mělo být provedeno s váženým průměrem, pardon, mám to tady bez Amazonu, takže dáme 22, vychází to na nějakých 16%, zastoupení, co se týká pouze jednotlivých společností, těchto TOP, 20 společností, je 66%, takže opravdu těchto top 20 společností dělá to zastoupení 66%, zbytek těch zbylých, nevím kolik jich mám upřímně dohromady, nejsem si jistý, řekl bych, že jich určitě přes 40, ale nevím upřímně to číslo, ale vidíte, ten zbytek je pouze nějakých 34%, kde některé společnosti opravdu mají zastoupení třeba desetinka, dvě desetinky, do půl procenta a tak dále. Některé třeba mají i to procento jako společnost Tesla, Sofa i Plug Power, které třeba přikupují jako rizikovější, postupně se na to dívám a přikupuji. Takže teď se půjdeme podívat na můj update, co se týká broukra eToro a samozřejmě na můj watchlist, co by se dalo v současné době zvážit k nákupu. Když se podíváme na dnešní pohyby u broukra eToro, vidíme plus nějakých necelých 1%. Vlastně procento. Pěkně se nám to z toho minima 18860, dostává se na úroveň přes 19 000, maximum vlastně mé bylo nějaký 20 200, můžeme se mrtnout, jestli možná ještě více, 20 400 bylo úplné mé maximum, co se týká tohoto obchodníka. Co se týká hotovosti, pouze z dividend prostředky sem neplánuji nahrát navíc, takže co budu nakupovat, bude pravděpodobně pouze z dividend, případně pokud by někdo měl zájem investovat přes tohoto broukra, a podpořit mě, tak může dole pod videem přes odkaz se zaregistrovat. Pokud nahrajete určité prostředky, zainvestujete, tak já získám nějakou finanční odměnu za to, že jsem vás vlastně přivedl k tomuto brokerovi. Já si myslím, že tento broker je rozhodně eh, dobrý a opravdu velice jednoduchý a intuitivní, ale co se týká asi těch podle mě top brokerů jako nejlepších, tak v současné době bych si vybral asi broker XTB, kde taky dole pod videem máte možnost použít můj odkaz. Investovaná částka 17 850, skoro jedna, kapitálové zhodnocení nějakých necelých 1900 dolarů. Když se podíváme na velké hýbatele do minusu, vidíme tady Bitcoin minus 2%, Medical Properties minus 2, Dell minus necelé 2, Nano Dimension taky a Apple minus procento. Co se týká hýbatelů do plusu, vidíme tady Stellantis, NIO plus skoro 3%, stejně tak jako Plug Power, Virgin Galactic a McDonald's plus přes 2,5%. Když se podíváme na mé portfolio a tedy na mé poslední nákupy, pokyny nemám, ale poslední tedy nákup společnost Sofi, kterou jsem nakupoval na úrovni 6,50 pouze dva kousky, 13 dolarů, zhodnocení už nějakých skoro 12%, za to Intel tomu se stále nedaří, minus 2,5%. Tam jsem nakupoval 5,17 kousků, E, za to potom Bank of America už je v plusu, ještě nedávno jsme byli dokonce pod 38 dolarů. Tesla taky mínem plusu, další SoFi taky, stále Amazon e, v mínusu, ale tohle jsou ty poslední pozice. Můžete se ještě v rychlosti podívat a mrkneme se na nějaké zajímavější pohyby, co se tak nějak zmínilo, trošičku nám vyklesla zase plak, Nano Engine taky, Intel, úroveň 21 dolarů trošičku se zbrchal, Alibaba přes 80 dolarů. Dále ten Amazon taky přes 170 už jsme, ale já jsem tady nakupoval za nějakých 193, UFIA zase jinak. Dneska vidíme Rio Tinto zase k 63 dolarům, sledují úroveň 60 dolarů. Disney na úrovni přes 90 dolarů, takže zase nám vyrostl, Real kam přes 60, PepsiCo taky úroveň 173 dolarů. Tesla až nějakých 220, skoro, Alphabet 165 dolarů, Microsoft nějakých 417, 418, bohužel vidíme Ford stále pod 11 dolarů a Flak pěkně se nám zhodnotil, dokonce se dostáváme na hranici skoro 200% kapitálového zhodnocení. Uvidím, zda prodám nebo si ponechám, protože ano, sice mi říkáte, píšete do komentářů, proč. Prodávám společnosti, které jsou hodně ziskové, a nechávám si ty společnosti, které jsou ve ztrátě, i když to zastoupení mají třeba malé, protože to zastoupení mají malé, myslím si, že se můžou zbrchat, ta dividenda je tam kvalitní, i samozřejmě u Aflaku a Exomobile, jelikož jsem nakoupil levně, tak ta dividenda je tam velice pěkná. Je možné, že opravdu si ty prostě společnosti nechám kvůli té dividendě. Těch společností tu mám nějakých 40 dohromady, těch společností asi mám, řekl bych. Do 50, ale jak vidíte, opravdu některé mají minimální zastoupení, investovaná částka 50, 100 dolarů, 100 dolarů zase, 112 dolarů, 100 dolarů a tak dále. Jdeme se podívat na to, jak se dneska daří různým ETFkům a indexům. Vidíme, že ETF Indie, dluhopisy 20 leté a MSI World v mírném plusu, Tesla plus 2%, Apple minus procento. Dow Jones plus 0,4 S&P plus 0,2 a když se podíváme na Nasdaq, tak vlastně na nějaké záporné 0 Bitcoin minus 2%. Ještě předtím, než se půjdeme podívat na můj watchlist, bych se chtěl podívat na jednu zprávu o společnosti AMD, na kterou se podíváme teďka. Na Twitteru pro investory do společnosti AMD i vlastně jsem provedl výpočet dní, 3 minuty na vaši žádost. AMD pomaloučku, potichoučku posiluje svoji pozici v rámci AI a nyní už i bude vyrábět svoje servery. AMD totiž koupí společnost ZT Systems. Akvizice by měla stát přibližně 5 miliard, včetně 400 milionů po dosažení určitých milníků, přičemž bude se jednat o hotovostní a upisování akcí. Proč je to důležité, můžete si zastavit chvilku video a přečíst si to AMD, rozhodně velice dobrá zpráva pro tuto společnost, která se více právě rozkračuje nejenom v jednom segmentu, ale jde i tou cestou výroby vlastních serverů. A my se vrátíme na to, které společnosti jsou aktuálně z nějaké rozumné ceny u I eToro. Když se podíváme na můj watchlist, tak co tady roste, McDonald's plus 3%, Jdeme zase k maximum, Louis Vuitton taky pěkně, 670 euro, Barry Gold dokonce na úrovni těch 20 dolarů, kde jsem říkal, že bych třeba ji zvažoval od prodeju přímě a rebalancoval bych to do nějakých vyklecených společností, protože mi se mohlo právě těmto společnostem dařit i zlatu, ale některým třeba ne a upřímně zatím to tak nevypadá. Vypadá to, že se daří skoro všem společnostem, které si zatím v portfelu nechám. Uvidím, chtěl jsem dokoupit, Nakupoval jsem za 15,50, rozhodně bych chtěl nakupit za 15,50, případně lépe ještě za nějakou nižší cenu. Až se situace změní, co se týká samozřejmě cykličností těchto společností na komodity, těžbu komodit, já si postupně spořím vlastně tu komoditní částku, pomalinku, každý měsíc si tam dávám 15 stovek, až prostě budu naspořenou, bude se mi zdát, že bych mohl nakoupit za nějakou rozumnou cenu v dobrou příležitost nebo šanci, tak bych samozřejmě to tam zainvestoval. Neberu to jako akciovou složku, beru to opravdu, i když je to akciová společnost, jako složku komoditní. Dále, co tu dneska máme za nějaké pohyby Medical Properties, jsme viděli Disney plus přes procento, del jsme viděli, minus procento, co jsou tady dál za nějaké zajímavější pohyby? Read, Omega Healthcare, plus procento, ASML minus 0,9. Vidíme Alphabet plus přes procento. Viděli jsme, že ty indexy opravdu se moc nehýbali, takže ty pohyby taky nejsou u těch společností tak závratné. Pfizer plus procento dneska, Intel plus 1,4, Rio plus 2,4, Exxon plus skoro 2. Co tu máme dále? Pepsi. Na 0 je mírný plus, 7 property group, plus 1,3, těm rýtům se dneska daří, pěkně rostou o procentka, plak 1,8 do plusu, nanodimension naopak minus 1,8, meta v pořádku, metro plus 2,2, Alibaba plus 1,4, Ford plus necelé procento, Sofa plus 3,7, Bank of Nova Scotia plus 0,8. Takže opravdu ty pohyby, viděli jsme to i na těch indexech z Ameriky, nebyly nějak závratné u některých společností, to bylo třeba o něco lepší. To je tedy z dnešního videa všechno. Pokud se vám toto video líbilo, tak rozhodně nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Každý like moc pomůže, protože YouTube algoritmus bude potom více nabízet toto video novým sledujícím. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně napište dole pod video do komentáře. Budu vám vděčný za to, vlastně, když mi napíšete, co v současné době děláte, zda jste něco zajímavého nakoupili, případně vyčkáváte, nebo zda třeba v současné době investujete do něčeho jiného, než jsou akcie, tak rozhodně napište. Pokud jste na tomto kanále ví, případně tento kanál už delší dobu sledujete, ale ještě nemáte odběr, tak se nezapomeňte zakliknout odběr, ať vám nuteče další nové video. Stále vás tady hodně, co tento kanál sledujete, což vám moc děkuji, ale do z vás ještě nemá odběr přes 51%, tak prosím, pokud máte zájem a líbí se vám má tvorba, nezapomeňte si zakliknout odběr, moc vám za to děkuji. To je tedy z dnešního videa všechno, mějte se hezky a budu se těšit do dalšího videa. na Naschranou. And first of all, they try and predict the stock market. That is a total waste of time. No one can predict the stock market. When I own auto stocks, I want to know what's happening to used car prices. When used car prices are going up, it's a very good indicator. When I own chemical stocks, I want to know what's happening to the price of ethylene. These are facts.